děti se snaží, vole, hrát fotbal. Nemůžete mi nahrát otevřený telegram, najděte si svůj. Vysvětlíme si taktiku. When this situation happened, of Messi going in between the lines and always going forward. Otevřená dýska znamenají nenahrajte mi. Otevřená nahrajte mi. V bráně nemám žádnou kundu. Takže šup, ukazujte nás na. Počkej, každý svůj nebo co? Ne, takže zavřený vrata znamenají nenahrávej. Otevřený, nahrávej. Sáďo, názor? Nejsi názor. Tohle je strach. Tady! Natoč se sebe, kamo, natoč sebe, obraťte na to. Ty vole, ty debil, vole, co ani nechytil, more. Tak nic, tak jsem ti to nesebral. Chtěl pozdravit všechny kamarády Blažka. Bude hrát se slepejma. Náznak, dělej! Hej, je to naše, dělej! Takhle nemůžeš hrát fotbal. Nigga wanna see me fall. Zvlášť nahrajme, já ti věřím, že to zvládne. Víška, otevřený, nahraj mě, píčo, na co to je? Nice. Co je tak jak Ježi, je to na tebe, to bylo jasný. Hej, co to je, určitě, to je tam. Však na to vyprdel, když tam budeš dělat proti těm lidem skutečně. A budeš dělat toho zrosoka, co dělat takovou strachu. Kámo, ačkovýmu týmu nám.